No, já jsem se tomu jazzu dostal vlastně přes rockovou muziku Big Beat, tenkrát se říkal, to bylo vlastně už na té škole. Přes svý nějaký pokusy zvládnout nějaký hudební nástroj se mi to prostě nezdařilo, takže nejsem hudebník, ale našel jsem se svou roli v tom organizování. V roce 1968 vpadly do Prahy vojska Varšavské smlouvy. Pan Hoňát je na vlastní oči viděl na dolním kopci Hanspalky. V létě 1969 ještě mohl pan Hoňát vycestovat do Holandska na brigádu. Otec mu doporučil, aby zůstal v zahraničí. On se ovšem vrátil. Tenkrát mi otec telefonoval, že to vypadá špatně a že nechá na mě, jako jestli tam chci na západě zůstat nebo ne. Ale já jsem tam nezůstal, protože jsem říkal, no tak jsem přijatý na vejšku, já jsem tady děvče. A pak jsem se vrátil. V 75 jsem se dostal k lidem, kteří byli napojeni na jazzovou sekci svazu hudebníků. A zjistil jsem, že oni vlastně to mají podobně jako já, zajímají se o stejné věci, ať už to byla muzika, později další kulturní oblasti. To byl v podstatě můj koníček, dá se říct životní koníček, nějaký smysl toho, proč jsem tady zůstal, že jsme pořádali koncerty, vydávali jsme časopis, měli jsme takové kulturní centrum na Kačerově a prostě další věci, vydávali jsme knížky, časopis. Název jazzová sekce je trochu zavádějící, už tenkrát se uvažovalo, že by se nějak změnil, protože jazzová sekce pod svá křídla brala i další ohrožený druhy. Co nejvíc vadilo na naší činnosti, že jsme se vymykali nějaký cenzure, která oficiálně jako neexistovala, ale nicméně jako ty všechno podlíhalo nějakému schavalování nějakých jiných orgánů. Nabalovala se na nás spousta lidí, kteří se zajímali o kulturu, o jiný dění. Komunistická vláda nemohla jazzovou sekci zakázat, jelikož byla pod patronací mezinárodní organizace UNESCO. To byl životní postoj, no. Prostě ten jazz vlastně nebyl jenom muzika pro radost, ale i prostě on přijímal vlivy, byla tam interakce těch spoluhráčů, improvizace, reakce. Jazzová sekce pořádala letní tábory pro své členy a jejich rodiny. Takhle oni nás sebrali hezky 2. září v ranních hodinách. Doma byly děti Marek i Blanka. Samozřejmě doma jsme měli nějaké věci, které by nebylo úplně dobré, aby našli. Hlavně jsem měl něco v práci. Počkali, až děti odejdou do školy, ať se rozloučíme, tak jsem Markovi vlastně nějak mu líbnul a podrbal jsem ho ve hlavě, tak jsem mu pošeptal, aby zavolal do práce, zavolej do práce. Zaslou syna Marka se v pracovně pana Hoňáta nenašly žádné kompromitující materiály. To ale neznamenalo, že nemohl být odsouzen. Já jsem tam byl v Ruzyni celý půl rok, jsem se vrátil, tak protože chodil už k Michalovi Ambrožovi a na kytaru se učil chodit hrát, tak mi zahrál Anděla od Krela, když jsem přijel domů. Z rozmláceného kostela v krabici s kusem mídla přinesl jsem si Anděla, po